4x8. Beru si kolina. Já zelená, bílá. Masíčko, maso! Na zelenou, bežo, vole! Maso, zmrzká! Bužo! Poli, poli! Mám bože! Zára, zára! Bože, bože! Poli! Stadni! Kýru, kýru! Bože, bože! Yes, máme! Okay. Bože, bože! Mluvte, mluvte, končí, mluvte! Do těla budeš! Vyli! Zap, zap! Zap! Zakončí! Šut, prole! Zakončí! Nejlepší střelec. Nejlepší střelec, tyba. Máš pití? Jsi ženist? Jo, díky, brachu. Pojď. Jo! Jo, konči! Jo! Balí, skvěle! Balí! Jo, jo, jo! Zaspal jsem, sorry! Now we have break, kde je finále? Zelená, modrá! Ahoj, nám hýl. Mazíčko, časem na půl. Suvej, Božo! Ještě! Go! Ještě, hej! Posím! Nádhera! Pechy, nebojš ty rány. Pojď blíž ještě. Já můj chytí mi takhle. Andy, výborně! Malý! Napravo. Stop! Hej, penalta! Červená! Jo! Jo! To je ono, vole! Kámo, champion. Já jsem dal 4 góly. Champion, defense attack, champion. Pojď sem.